Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším videem z The Kingdom to Crowns. Končiva. Mám si tady mince od bankéře, který vypadá, že má na hlavě včelí úl. A bankéře, obchodníka asi. A půjdeme... to tady trošku ještě vykácet. Lehce jenom. Jako opravdu jenom lehce. Jdu to prozkoumat ještě. Možná mám lidi nějaký? Mám lidi. Možná tady necháme zatím ty zdi obyčejný bambusový. A pokusíme se to upgradeovat pomocí našeho tábora. Tady tam máme jak? Jak to tady vypadá? Portál deaktivovaný? OK. A tady je lidu. Tak, běžte pánové honem rychle. Ať to stihnete. No prosím, a zde máme... what the hell? Co to je? Jaká gejša? Nazdar. Nazdar gejšo. Jedem. Jo. Tady máme portál. To jste mi psali teda jako v komentářích něco, že když zničím ten portál na molu, tak to pak vytvoří maják jakýsi, který mi umožní, že... další člověk. Že když se budu vracet na ten ostrov, tak mě... oh. Tak nestroskotám, ale normálně asi přistanu nebo něco. Jedeme! Musíme to stihnout. Tohle jako bude ta pekařka nebo... co to bude zač? Doufám, že mi ji zase neunesou. To by bylo, řekněme, nemilé, kdyby mi ji unesli i tady, v tomhle, i v Japonsku. Stačilo, že mi ji unesli ve středověké Evropě. Teď i v Japonsku. Tak, jasně, ano, skvělý shift. Výborně upozornění od Windows, děkuji. Děkuji pánové, děkuji. Jde na nás někdo? Jo, oni na nás jdou. Tak, palte. Cool. No to jsou jiní střelci tady. V zemi vycházejícího slunce. To jsou jiní střelci. Dobrá, tohle jsme já jsem to chtěl postavit takhle. Já uprostřed dílu zapomenu, uprostřed dne zapomenu, co jsem chtěl dělat. Kamaráde, šup, dělej. Zdržuješ mě od práce, hele, dej mi prachy. Kámen jsme ještě neobjevili, myslím, že tady, že jo. Už se mi to začíná lehce plést, co kde jsme objevili a co kde jsme neobjevili ještě. Jo, to se neupgradeuje, aha, ok, já myslím, že se to upgrade, ne, ono se to neupgradeilo, tak nic. Tenhle stromeček tady ale necháme. Obchodníka si... ole, tady jsme nebyli. Obchodníka si teda nechám, protože ten je docela slušným příjmem. Ule, no, počkej, to se mi tam nevejde zase. Mi to zase zablokuje celý měšec. Jenom dva, to byla nějaká malá skříňka. Tak, tohle určitě odblokujeme. Otázka, jestli to zase úplně jako potřebujeme. To je pejsek, že jo? Není tady pejsek.
Tady je pejsek. Jak to, že ho nemůžu vyto? Pejsku. Na, tady máš minci. A! Aha, OK. Tak jo. Pojď. Jdeme. Dělej. Kde seš? Nebo musím dát ještě? Ne? Je to Shiba Inu? Nechceš minci? Pojď. Aport. Přines minci. Ne? Tak ne. Tak nic. Tak jdeme dál. Tak je neposlušnej trošku. Trošičku. Tamhle je hora Fuji. A tamhle portál. Za námi v pozadí ikonická hora japonská Fuji. Ne, to je nějaká socha. Tak nic. Těsně vedle. Neměl by tady být jelen náhodou takhle. V tomhle, na tomhle ostrově už. Možná za tímhle portálem bude. Tam se bude muset vydat příští teda den. Já bych nejradši tu bábu, aby šla do háje, ale ona do háje nechce jít zatím. Jak se to? Si snažím vzpomenout, jak se dělají ty... musíme upgradeovat věž, jo, co to půjde, a pak upgradeovat... tam mít sebou tuhle tu... hezké, dobře. Pak ji tam mít... u sebe. Okay. To by šlo, to můžeme zkusit. Už teda jako... Počkej, hele, pojď sem. Nebo mi tě zase seberou, jako. To já už to fakt neriskuju. Nevím, jestli mi to nepřepadne, ale radši to... uděláme takhle. Tak, můžeme dělat ty? Nemůžeme dělat, ale můžeme upgradeovat. To se mi teďka nechce asi ani. Chceme stavaře? Máme tři, to je docela dobrý. Teď na nás útočej. Hele, ty jsou dobří. Ty normálně zabíjejí nepřátelé a rovnou lovějí. To mu se říká multitasking. To je ta japonská efektivita. Tady to teda zkusíme vyposunout. A počkej, jo, ona skáče, protože je daleko, už jsme od toho jejího pole působnosti. Takže my to uděláme takhle zatím a... nechci tě, běž domů, prosím tě, bábo, ty. Hoši, pokácet, ať tady můžu postavit věž a zeď a všechno. Už tady nemůžu stavět věž, teda zeď. Hurá. A tady je další hnedka. Hnedka další zeď a věž. Je to sem. Tak, tohle to postavíme sem. A tady tohle to upgradeujeme. Vyzkoušíme to, uvidíme, jak to půjde. Dej sem prachy. Ty jsi mi hodil prachy. Hodil mi prachy. Víte někdo? Všiml jste si někdo? No, nevím. Počkej, kam jdete? Oni to jako rozestavěli a pak jdou jako jinam. Pak si jdou jako na přestávku. Vytáhli si bento box se sushi a hůlky a zapijí to saké nebo co? Ne, na oslíka nestřílejte, ten je obchodníka, jo? To nelovíme. Tak. Jo, my nemáme peníze, my máme spousta drahokamů, ale nemáme žádný peníze, to je... jo. To je jo, no. Okej. Tak jo. Tohle bychom mohli ještě stihnout, no, možná. Jdeme na levou stranu, tam jsou ti střelci lepší. Ty co tady čekáš jako uprostřed tábora? No to jo, ježišmarja. To je...
To jsou jiní, to je ty kráso. One shot, one kill. One shot, one kill, wow. Ale další. Haha, to je... Wow, 100% úspěšnost zatím. Wow, to si dělají srandu. Tyhle jsou prostě... Jo, já jsem se ani nevšiml, že mám plný měšec. To mi to přepadne, ano, jasně. Halo, hoši. Ne, moje zlato. Pojďme to upgradeovat. Jo, ale bábo, já tě potřebuju tady mít sebou. Pak asi na ten upgrade, nebo já nevím, jestli to jde upgradeovat už teďka. Schválně. To je zase takový ten typ hry, který vám nic jako neřekne, že jo. Na to musíte přijít. Pokusem, omylem. Nebo náhodou, třeba s tím majákem, na to bych nepřišel. Protože vás ta hra nenutí ničit všechny ty portály, jo? Že dřív vás to nutilo ničit všechny portály na té straně, kam jste jeli. Protože prostě jinak neodjedete. A teďka si můžete odjet jak chcete, když chcete a nemusíte nic zničit. Takže otázka je, jestli jako nějak narazíte na tu možnost zničení portálu. Ani se nestaš, chlape, ani se nesnaš, ani tam nechodila na tu... A tu věš. Tak. Přemýšlím, že zaplatím třetímu, nebo čtvrtýmu obchodníkovi, ať... stavařovi, ať máme čtyři. S sebou můžeme vzít teda jenom tři, ale... Budeme se tady různě rozšířovat a stavět a všechno, tak bylo by dobrý. Mít i další, jo, mohli bychom se přesunout asi někam. Na tohle pít. Jeden zlaťák, ale fakt. Pojď sem, nejde to sem. Hoši dolů, ještě tam jedna věž, kterou chceme. Tak, výborně. To už by mohlo být ono, ne? Možná. A nebo pak ještě jedna věž a pak je teprve to. Je strašná investice tohle. Jo. Tady máme luvny, pláně, krásné. Jo, ty krásouši, vy máte peněz. To je neskutečný. Jo, koníka jsme zapomněli nechat na pás, takže úplně si nejsem jistý, jestli dorazíme jako za portál. Asi ne. Dorazíme sem, tady vypadá, že nikdo není. Kde jsou všichni? Zlato, my jsou schovaný. Oni číhají za... Oni se báli, že jsme démoni. A radši se schovali. Dostanu a zakeř. Zakapradí tady. Ale jakmile jsme zaštěrchali měšcem a vytáhli nějaký ty mince, tak... Etka. Běželi s nastavenýma pazourama. Já vás mám prokouknutý, vy parchanti malí. Tam musí být za tím portálem by měl být jelen, ne? Nebo něco. Na prvním ostrově jsme prošli gryfa, nebo prošli, tam ho nemůžete získat, bychom se museli vrátit. Ale tohle si brát nebudeme, protože to by nám přepadávalo asi zase. My jsme mu nezaplatili, že? No jasně, že jsme mu nezaplatili. Hele, věž tady je, tak ještě... Jo, já nemůžu, OK. Jo, počkej. Ne, co to je? Jo, oni ty hermiti jsou stejný tady. Aha, oni vypadají stejně, tam tohle je úplně jiný hermit. Já myslím, že to je tenhle hermit. Fuck. Co to je za hermita? Tady jsou úplně stejný ty hermiti, tady to ukazuje. Jo, no, pekař vypadá furt stejně, ale... Já jsem myslel, že změnili vzhled i tady těhle. To nevím, co to je za tohle. Slez, bábo, Bůh ví, kdo seš. Nějaká nesmrtelná teta, ale tady. Bohdalka. OK. Tak nic, no. A hlavně se neukazuje ani na té věži. Takže bude potřeba asi... Někde jinde. Jo, bude.
upgradeovat nějakou jinou budovu. Jo, hoši, hoši, sorry, já nechtěl, subimasen. No, hlavně mi to bude drahý pěkně. No, vemte si mince, neberte mi kladiva. Naval kladivo zpět, ty šmejde jeden démonskej. Ach jo. Oni ještě, oni fakt jdou zpátky sebevrazy. A jdou to zpátky kácet, no, no to jsou Japonci, no. To jsou Japonci. Ale ne, dej to sem. Stavaře potřebujeme. Jo, a my nemáme. Neberete diamanty, nevíte, kde je směnárna? Kde by měnili... Máte hoši? Kde by měnili diamanty za zlato? Co? Ne? Tak jo, no. Kde je ten obchodník? On nepřijel normálně, what the fuck? Ok, tak tohle je zrada, to nemůžeme postavit. A hlavně to nemůžeme udělat teprve ani na druhém ostrově, protože nemáme ty... A tady je teprve, ok. Nemáme ty cihly, že jo? Nemáme ještě cihly, který budeme mít asi až na třetím ostrově, mám takový pocit, takže... Jo, my pojďme prozkoumat, pojďme se podívat vlevo za portál, co tam bude. Tady by mohli být zase bezdomovci připravení k naverbování. Ale jeden je venku. Tak vem tu minci, co jsem ti tam odhodil. A donesí do tábora. Tady máme důl na kámen. Mě by zajímalo, jenom tak jako čistě bokem, jo. Kdo v tom dolu pracuje? Koho jsme tam poslali? A docela hnusný je, že... Jo, někdo tam pracuje, někoho jsme tam poslali, ale my když odjedeme, tak my to tomu člověku nebo těm lidem, co tam jsou, neřekneme ani. My prostě odjedeme. A oni jednoho krásného dne vyjdou z toho dolů. A zjistí, že tam nejsme. Pičkej, hele, vem si to a čau. My na to nebudeme mít... No, ještě že tak. Haha, náš skvělý jelen. Co je tohle? Nevím. Odemkneme to. Zaplatíme to. To jsou nějaký... Dřív to byl upgrade na... Střelce, stavaře. Jo, a teď je to... Aha, farmář, tak jo, no, tak dík. To jsem hrozně potřeboval a... Wow, my nemáme... My jsme v loji, ale já nemůžu... OK. Dělej! Ne, jeď, utíkej, jelene. On je zase unavený. To je, to jsme si trošku kousli větší sousto. Co jsme přišli, o jeden drahokam? Myslím, že jo. O jeden jsme přišli. To byla slušná armáda, co na nás tam... vykoukla. To... Jasně, výborně. Proto nerad tuhle hru hraju tím, že držím shift, protože je prostě Windows, že? Okay. Ještě ale musíte pálit jako... No, to bylo skoro dobrý. To bylo lepší. Joj, už jsou tady palte! Banzai! Skoro. No, výborně. Tak. Ještě to zvládáme. Ty jsi mě teda podvedla, hele, holka. Jsem myslel, že jsi pekařka, ty jsi... Bůh ví, co jsi. A díky tomu máme tady tři
lučišníky úplně zabitý, výborné. Výborná práce, ano. No, máme jelena, to je nejdůležitější. Víc si nepřeju. Víc jsem si ani nikdy nepřál. Tak, a možná bychom mohli začít už lehce jako pomýšlet nad odcestováním odsud. Tady není mnoho věcí, které bychom chtěli opět nějak... Tady ani není moc věcí, které bychom chtěli navštívit, si myslím, protože už jsme všechno vybrali, co tady je. Asi jo. Nemá cenu asi ani tady jako setrvávat v rámci... od tebe jsem to chtěl a od tebe jsem to nechtěl. To je, dozaplatíme tady upgrade a bude. Stavaři, pracujte. Dělej, víš, makej, stav. Tak, a my jsme zase totálně bez peněz. Jejejo. Máš peníze? V pořádku. Máš peníze? V pořádku. Máš ty peníze? Přitlač. Příště přitlač, ale. Co ty? Uhohoho. Ty to platíš za něj, jo? OK, tak jo. Chceš to vzít ty peníze ty, nebo mám... Ale víš co? Na, vem si... mě to nedávej, vem si je, já je nechci, ale mě to přepadává, já jsem moc bohatý. Shit. Ah. Čo, ten je fakt, tohle mistr, to je asi nějaký tady ostrostřelec místní. Tady přijde taky v lučišníka, protože tam se postavila ta věž, okay. Upgradeovat teda zatím nemůžeme nějak. To znamená, farmáře mě, chci stavit farmu? Asi nechci úplně stavit farmu. No, dva si vezmu, hele, ale víc tady od vás nechci, pánové, protože to je už mnoho. Moc zlata. Příliš mnoho zlata. Jsem to měl dát bankéři asi. No, že jo, Jelene, měli jsme to dát bankéři. Ale my půjdeme vybudovat loď a... Že tady už není moc co dělat. Vrátíme se při odjezdu. No dobrá, takže jen tak rychle asi odsud neodejdeme, protože jsme si postavili tohle mega sídlo. Máme takový hezký barák, taková menší vila, jako možná nám to poddaní závidí trošku, ale což o to, máme velký hradby, tak to je v pohodě. A dále pak jsem rozšířil hradby, abych teda mohl ty rytíře jako vzít sebou a no, samuraje. No a on je tady dědula s dlouhým bílým fousem a kdo viděl spoustu asijských kung fu filmů, tak ví, že starý Asiat s dlouhým bílým fousem znamená pouze jedno, a to, že se zde dají trénovat ninjové. No a taky to poznáte podle toho, že tam je ta hvězdice v tom, na té vlajce, takže jo. Já jsem si objednal, to zní, jak kdybych si na Amazonu objednal. Tohle jsem si neobjednal, to reklamuju, tyhle démony. Ne, našel jsem v táboře, koupil jsem si tam, nebo zaplatil jsem jim, najal jsem si další nezaměstnané, takže by ty by měli přijet, nebo přijeli už? Přijeli nebo by měli přijet? No, tady je, jeden je, hele, tak tady uděláme z něho ninju. Ten je místo kopíníku snad prej, takže uvidíme, jak bude vypadat. Wow! Oh. Počkej, kam jdeš? Kam jdeš? What the hell? Ha? On se vydal za nimi a pak si to rozmyslel, protože zjistil, že doma zapomněl hvězdice. Tak jde zase zpátky. No fakt, že jo? What the hell? To není místo kopíníků, to je něco... No jako možná to je to místo kopíníků, ale mají úplně jinou funkci. Okej. Okay. No a taky jsem si chtěl najmout rytíře tady. Pff. Že bychom je poslali spolu sebou
dohromady k nám. Oký košile tam vyvěšený. To ty štíty jsou teda lepší. A ten ninja vypadal hodně zajímavě. Ovšem, nejsem si úplně jistý, k čemu je. Vypadal jako, že jde zautočit na ty démony. Jakože je takový agresivní chlapec trošku, ale... Možná mi přijde, že sice nemáme kopíníka, nebo třeba ještě nemáme, teď já úplně netuším, jestli to je už teď nebo ne, ale za to máme přesnější střelce, mi přijde, že jsou buď mi to jenom přijde, buď to jenom tak vypadá, ale když člověk chvilku pozoruje, tak oni vypadají opravdu jako, že ví, co dělají, že ten luk už drželi párkrát v ruce a že nejsou úplný nemehla. Tady už nic není, proč tam jdu? Takže jo, to... Jedeme. O, jasně, hnedka vyskočil, když jsem projel kolem. Tak já doufám, že mi tady nezachytí ty naše... Běžte, utíkejte! Jelení do útoku! Naberte démony na parohy. No, jako... Koukejte na to. No, hele, zase zásah. To by... A zase, ty... To by ty evropský lučišníci jako totálně netrefili. To... A my máme plný bank. Aha. Bank. Plný měšec. Kdyby tohle byla hra od EA, tak vám tam zpřístupní... mikrotransakce, že si můžete zvětšit měšec. Tak jo, já si předpokládám, že ty dva vlevo, který jsem naverboval, tak ty nepřišli. Protože to už by se dostavili, leda by zabloudili. V takovém případě ani u sebe v armádě nechci. Jestliže zabloudí, to byl fakt kousínek tam. Hele, tyhle z dva vás z nich budou urtíři. No a my se teda budeme moc vydat na cestu. Sváně, samurajové rytíři. Wow. Tak, ale nemáme lučišníky, to je problém. Takže jo, a máme spoustu peněz, takže nám to tady padá. Takže budeme muset naverbovat lučišníky. Okay. Tak, oni už doútočili, předpokládám, takže my můžeme vyrazit ještě v rychlosti. Tady do toho levýho tábora. Naverbovat další dva. Hele, samuraj. Ninja teda, ne samuraj. Ninja. Co on dělá? Kde jsi byl? Pověz mi, tajemný bojovníku. Co jsi dělal? Nepoví mi to. Vypadají strašně dobře ty jednotky. To se jim povedlo, ta grafika. To se jim fakt povedlo. Přitom jsou to jenom pixely, že jo? Třeba ten culík ze 4 pixelů. No, jako z více do pixelů, ale jako vypadá tak 4 pixely. Ale jo, vypadá to moc pěkně. Potřebujeme střelce, no máme. O dva míň. Máme přesně. Musíme počkat, až ty dva tady. Blbou, nikde jste. Pojďte, jeden, druhej. Zelený, modrý, dělejte. Oni jsou fakt zelený, modrý. No, zelený a řekněme, že je modrý. Bankéřovi se mi to nechce dávat úplně ty peníze, protože stejně už jdeme. Hnedka jakmile... Tak dost možná bychom to mohli stihnout už teďka, co? Můžeme vyslat teďka? Dělejte joudové sakra, když bude noc.
Co ten tady, na co ten tady čeká? Běž, ale běž. Na co vy tady vyčekáte, až vyrazíme, co? Teď si to hlavně nepotentovat. Jo, 10 zlatáků musíme zaplatit. Okay. Jo, no ti dva. A počkej, a co tihle dva? Máme tady 4 jenom. Nestanou se? Jejich? Nestanou. Dobrá. Tak jdeme. Pam pam. Pam pam. To by je mělo nalodit, ne? Na lodi je to? Jo, ale samuraje to nenalodí. A hlavně tu bábu, já myslím, že ty hermiti se nalodí automaticky a ono asi úplně jako ne. Ježíš, kde je ta... Tady, tam není ta... Já to jej nemůžu zaplatit. What? A! Dobrať mi to! Já si nemůžu trefit přesně do toho. Tohle je debilní systém. To vám povím. Já vidím, jak to tam přeskakuje nahoře, ale... Ty... Proč to dali přesně pod to? Proč se nedali vedle? Hurá! Tak, skvěle. No jenže teď na nás co? Teď na nás útočí a nikdo to tady nemá, nebrání. Stíhneme to? Ne, ty bábo, pojď sem! What? Nevím, kašlu na tebe. Jo, ona jde sama, aha, okej. Okay. Já myslím, že tam jde automaticky stejně jako lučišníci a stavaři a všechno. Ne, ona jde, až si zaplatí. Už se nemůžu udělat stejně. Okej, dobrá. Výborně, vítězství. Tak, a my se přesuneme na další ostrov. Okej. Okay. Máme docela dobrou skupinu teďka už. Jo, až na to, že nemáme ty peníze, které jsme měli. What the hell? Myslím tě, pojď sem, nebo mi tě... Nebo mi tě seberou. Pojďte, hoši, co tam děláte, stavaři? Hrozné. Hele, jak už loví. Mr. Lovec. Mr. Lovu, pánové, můžete mi vrátit to zlato, který jste mi ukradli určitě během přistání. Jo, ale z těch lučišníků, mimochodem, z těch lučišníků, kteří byli jakože volní lučišníci, nebyli součástí toho samuraje, protože jsem měl 4 na těch stožárech, na těch stěžních, v těch koších, nebo jak se tomu říká. Tak teď se přifařili, tak po přistání se přifařili k tomu, no. Já nemám za to, ale. Aha, to je gól. Já nemám za to, abych mohl postavit. Takže tady je jedno tak nějak, jako s kolika peněz má odjedu, protože jsem měl plný měšec a mám prd. To je výborný teda, to je výborný, to vám povím. Ale ten jeden večer přežijeme bez nějakého tady postavení obraného portálu. Budeme doufat, že tady je trůla se zlaťáky. Ne, tady trůla s diamanty. Budeme doufat, že tady je trůla se zlaťáky. Ne, jsou tu vidláci, okej. Okay. Ještě? Jo, výborně, ještě, že jsem se podíval. Tak, ty by to chtěl trošku jako si odpočnout, aby ten jelen nebyl zase tak unavený. Ten portál už určitě bude aktivní, že? No, samozřejmě, takže rychle jedeme. Máme hlavně tu bábu na sebou, takže ona...
To je zajímavý, že teďka jakoby neodpadne. Jo, že teď se nás drží stále. Přitom předtím odpadla úplně hned. My jsme vyjeli za hranice. Bába je nějaká divná. Vši, vám ještě nezaplatím, protože potřebuji peníze na další upgrade. Který bude dostupný za chvilku asi. No, potřebuji vylepšit sídlo, nebudu spát ve stanu, víš? Potřebuji normální sídlo, tak. No jasně, tady si seskoč, jo, tady, aby tě unesli, víš, to je skoro... Ah. Tak, hoši, braňte se. Stavaři, do středu, k ohni, vemte si pochodně a házejte po démonech. A on jich moc nebude teďka. Kam běží, to je vůl. Dobře. To bylo všechno? To bylo asi všechno. Tak a... Jo, stále nemáme žádné peníze. Ale už máme aspoň obranu. To je určitě pozitivum. Jo, jdi dolů, prosím tě. Nemám, sám mám málo. Oslík, já mu říkám oslík. Hele, další drahokami. Chci říkat. Jelen je nějaký unavený. Jo, jenže teď, protože mám zase debilně daný ty drahokami tam, tak mi to propadává všechno. Hele, víte co? Na, čau. Tak. Co je tady? Jo, tady ten válečný oř. OK. Chrochta. No jo. Ale žádná truhla by tady už být neměla, ne? Nebo dvě na každé straně? Ne, dva portály. Ne, dvě truhly, dvě... s drahokami. Jo. Výborně. Zkus to znova. Ne, jasně, ono to vyhodí prvé, vole, peníze, a ne. Jo, výborně. To je, ne, já chci ty peníze, ale mě to přepadne. Jo, super drahokami, super mechanika v té hře. Jen bylo by dobrý mít oddělený měšce. A nebo třeba trošku jako upravit tu fyziku v rámci toho měšce, protože se tam zablokuje a když máte mince, tak je nevyhodíte, že jo, prvé ty drahokamy, musíte prvé vyházet všechny mince. Asi zkusíme tady. Zkusíme vyházet asi, hele, chceme vás. Počkej, já vás nechci vlastně, nejde to sem, nechci tě. Lhal jsem. Máte peníze? Nemáte, protože my nemáme lovce. My potřebujeme lovecké lučišníky. No, to je o něco lepší, jenom ale o něco lepší. Palte na něj! Ježíš, to byly tři zásahy už. No, tohle mi zase spadne, výborně. Hele, víte co? Vím. Ne, tak. Dík. Výborně. Máte něco? Vy nemáte nic, vy nelovíte. Jste úplně neschopní. A oni mají čtyři, nebyli vždycky po třech. V dřívějších dílech byli po třech. No, stejně já to vezmu, až kolem toho projedu, to je... budeme muset někde utratit drahokamy. Teď ještě přežijeme jednu noc. Ještě jednu noc přežijeme. A navrátíme se. Na pravou stranu, protože tam jsme to neprošli tak nějak celý. Vlevo už asi nic nebude. A tam je ta truhla. Tam je ta truhla vlastně, sakra. Bych chtěl upgradeovat
to naše sídlo, ale já na to nemám zlato. A my budeme muset prvé, než sídlo, tak budeme muset prvé upgradeovat, pokácet stromy, aby se nám tady trošku uvolnilo místo. Tak, no to neberou. Drahokamy neberou stavaři. Oni chtějí jenom zlato. Hoši, zatím jste trefili třikrát řeku a dvakrát zeď, ale jinak dobrý, dej to sem. Naval. Tak, super. Jo. Já myslím, že pro dnešek to zakončíme, protože by to stačilo, je toho až, ale to by to dáme. A my jsme se dostali na další, co, třetí ostrov, takže budeme pokračovat, pokusíme se tady prozkoumat všechno, postavit, co to jde, zjistit, k čemu je tahle bába, to si asi zjistím teďka hnedka, jak to vypnu, a že abychom do příště věděli a možná si něco provedli. A pro dnešek je to vše, tak já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Kingdom Two Crowns a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.